Brno bylo takovým průkopníkem myšlenky standardu smíšené výuky. Co vás k tomu vedlo? Vedla nás k tomu myšlenka taková, že pokud řídí instituci někdo jako já s technickým vzděláním téměř nulovým, tak určitě bude potřebovat nějaký návod, co by ve třídě potřeboval pro případ, že by nějaké jeho dítě z nějakého důvodu mohlo se rozůstat doma. Aktuálně se pilotáže tohoto řešení účastnilo několik brněnských škol. Jaké jsou výsledky, jaké máte ohlasy ze škol? Tak na tvrdé dáte ještě čekáme v této chvíli, nicméně mám takovou hezkou zpětnou vazbu, že pokud se této výuky zúčastňuje učitel i žák, tak oba dva mají pocit, jako že jsou ve třídě. A konec konců tomu odpovídá i tohleto nahrávání. Já tady mluvím s vámi, mám vás před sebou, mám tady tabuli, z vašeho místa se na mě může dívat žák, takže to je pěkné. Do gesce magistrátu spadá velké množství škol. Jejich vybavení podobným řešením by asi znamenalo nemalou investici. Jak teda uvažujete do budoucna o podpoře vašich škol? Máte pravdu, že těch škol máme hodně a že všechny jednoznačně město Brno nemůže vybavit tady tohoto technologií. Nicméně předpokládáme, že tady tuto odpovědnost na sebe vezme stát, konec konců na základě zkušeností s pandemií měl a vypíše nějaký program, do kterého se ty školy budou moct přihlásit, nebo město to už je podle toho, jak to bude vypsáno, a něco jiného potom bude případně z části, z malé části financovat tady toto vybavení.